Takže tě ahoj. Mluvíte tam vás o první hodinu otázek a odpovědí. A já si myslím, že to nemusíme protahovat a jdeme na to. První otázka je, kámo, co ti žene, co tě pohání každý den? To je další otázka, jak ti cvičení pomohlo zlepšit se v běžném životě? Hele, že pomohlo mi to úplně maximálně, protože než jsem začal jakože posilovat, tak jsem sám prostě nic jsem sám prostě nezebral, jo. Další se ptá, kdy přijdeš zas do Alice, rád bych tě potkal a vyfotil bych se. Hele, tak to, tak se můžem domluvit, já tam můžu přijet úplně kdy. Oli. Ty se ptá, kolik měří tvůj lilek? Hodně. Na to se ty dýšašku vůbec nechytáš. Vůbec se na to nechytáš, pochtivo. Kolik máš maximálku na bench? Hele, maximálku mám toto 10. Trénuje ti nebo cvičí sám? Hele, tak jakože momentálně mě trénuje a asi i krzenách, ale jakože víceméně cvičím jakože se všema jako. Co jíš přes den, když jsi v objemu nebo v dietě? Hele, tak přesně o tomhle plánu tě budeme udělat další video, takže si počkejte. Jak často se vidíš s Fildou? S Fildou se vidím tak jednou do měsíce. Až otázka jako jednoduchá, jak se máš dneska? Super, ale super se mám. Další otázka taková zajímavá, je to o hodně těžké posilovat takhle jinak? Hele, asi ano, ale jakože mě to přijde prostě takhle přirozený, takže pro mě ne. Kolik tě let? No, ty, no, 18, už mi je 18. Bydlíš sám nebo s tátou? S tátou. Další otázka je, kolikrát týdně cvičíš? Hele, asi 5krát. Porty, neboli Filip, je tvůj bratr? Ne, není to můj brácha, až Olif jsme si hodně podobný, tak to není můj brácha. Další otázka je poněkud zajímavější. Tady se tě, jestli bys si dokázal napsat jídelníček pro cizí osobu? Hele, já si myslím, že by jsem to zvlád, ale podle mě tady jsou daleko prostě nadějnější lidi, kteří by ti to měli napsat, než já. Další člověk ti píše, kamaráde, už nějakou dobu tě sedl na Instagramu. Věřím, že dokážeš a splníš si to, co chceš. Já v to taky doufám a děkuji moc. Další otázka.